Lidé, kteří využívají k cestování MHD v Plzně papírové jízdenky, sáhnou od příštího roku hlouběji do peněženky. Rozhodli o tom radní města tento týden. Stávající jízdenka, která stojí 18 korun, bude od ledna o 2 koruny dražší. Důvodem je inflace, zdražující se tisk a distribuce. Cenu papírové jízdenky přitom město navyšovalo naposledy v roce 2012. Přesně po deseti dnech se podařilo najít a odchytit samečka pandy červené, který utekl z plzeňské zoo, píše o tom portál Plzeň.cz. Našel ho v pondělí večer v lese u Radčic muž, který tam venčil svého psa a zavolal do zoo. Při odchytu pandy, kterou bylo nutné uspat narkotizační střelou, pomáhali chovatelům ze zoo i pracovníci záchrané stanice živočichů. My jsme tam měli pouze technickou spolupráci, to znamená, že když panda usla 4 metry od kmene stromu na, na dubu asi v v pětimetrové výšce, tak jsme přijeli se žebříkem, normálně klasickým, ten jsme postavili do prostoru, což na tom bylo asi nejzajímavější. To znamená, že dva lidi ho musí držet ze předu, dva ze zadu, kolega vylez nahoru a pandu přistrčil, kterou dole chytli do nárazové sítě, normální odchytili, zbalili a odcestovali s ní zpátky do zoologické zahrady. Hele, dido, našel jsem křemenáč. Neříkej, ukáž. Ty bláho, to je krásné. Ukáž. No jo, to je nádhera, tak ukáže je do košíku tady, budeme mít plný za chvíli, hele. Houbaři na Plzeňsku čekali netrpělivě na svoji sezónu celý červenec a polovinu srpna. Sotva do lesů napršelo, vzali košíky a vyrazili do lesů, tak jako Milán Kavka. Na severní Plzeňsko jezdí z Prahy na chalupu a už se nemohl dočkat. Byli jsme natěšení hodně dlouho už, konečně přišli deště, že jo, krásně v lese napršeno, tak jsme vznukem vyrazili. No samozřejmě, plný košíky, krásných hřibů, křemenáčů. Úplně jsme se těšili celý rok a konečně máme žně. Dneska jsem našel takhle hezkýho velkého křemenáče. No to já ani nemusím čistit. Hele, Vicky, hřib jako bláze. No fakt. No to je něco. Jo. Vidím, vidím. Pokud čekáte, že vám teď prozradíme místo, tak to se nedočkáte. Žádný houbař vám neřekne, kam chodí na hřiby. Tak to hezké. No, to je lepší, jak ten tvůj křemenáč, skoro. Paráda. Tím ho až doma. Houbařská sezóna na Plzeňsku je ale teprve na začátku. Kdo neví, do kterého lesa zajít, také nemusí najít vůbec nic. No, určitě. Jako kdo nezná svoje místa v současné době, tak moc nepořídí, jo. V normálně v lese. Roste ještě málo, ale na těch flekách nebo místech, co my máme, samozřejmě žně. V otevřeném lese jsme žádné hřiby nenašli, za to klousků a máselnic tady bylo hodně, sem tam nějaký křemenáč. Našli jsme pár hřibů, moc rád chodím s dědou na houvy. Pokud patříte k lidem, kteří rádi sbírají takzvané podubáky nebo suchořiby, tak na ty si musíte ještě počkat, jejich sezona teprve začne. Z Plzně Miroslav Sedláček, Pozeň TV. Velkou synagogu v Plzni čeká rozsáhlá rekonstrukce, která vyjde na 100 milionů korun. Židovská obec ji chce nejpozději v říjnu předat stavebním firmám. Rekonstrukce, která potrvá dva roky, bude rozdělená na dvě části – stavební a restaurátorskou. Ve většině času bude synagoga veřejnosti zavřená. Výjimkou budou tradiční akce, pokud je stavaři povolí. Peníze na rekonstrukci dala z části Evropská unie a z části židovská obec.